Vítejte ve světě Red West. Rok 1899 nebyl jednoduchý. Byl plný dřiny a těžké práce za směšné peníze. Někteří však našli jinou cestu a začali si vydělávat přepadáváním bohatých. Chcete vlastnit nemovitost? Našetřete prací na farmě, ranči, v dolech nebo při těžbě dřeva, anebo zvolte nelegální cestu. Poté si můžete pořídit dům z naší nabídky nebo si nechat postavit vlastní podle vašich představ. A to není vše. Navštivte Saint Denis, najděte si truhláře a pořiďte si nábytek, zvířata a vybavte si domov podle svého gusta. Chcete vlastního koně? Vyberte si z naší široké nabídky nebo si nechte u chovatele vytvořit originální zbarvení. Pak bude váš kůň jedinečný. Chcete kvalitní zbraň? Navštivte obchodníka a nechte si vygravírovat rytiny na míru. Chcete nové oblečení? Zastavte se u krejčího a nechte si ušít oblečení podle vlastních představ. Výběr vzorů a možností je obrovský. Chcete věrného parťáka? Navštivte prodejce mazlíčků a pořiďte si malého psa, který vám bude dělat společnost při lovu nebo jen tak, abyste nebyli sami. A to není vše. Neváhejte a přijďte prozkoumat severní Dakotu, Nový Austin a v nadcházejících dnech i Mexiko.